100%. Super, Finkse, gratuluju. My vás zdravíme, vás zdravíme, vás zdravíme, my vás zdravíme a Vajt vás zdraví taky. Vajt mi chtěl dopadala. Aplaudovat a říct, jak jsem báječný člověk. Upřímně, nechci nadávat, nechci tě urážet, ale mohl bys si aspoň přečíst to, co to menu nabízí a třeba zahlasovat, jako chceme obtížnost. Ne. Takže teďka klidu, protože jsme tam dali novou vote, tak může v klidu skončit i proti úplně hard a my si neškrtne. Já jsem nemohl dát volbu, protože to bylo open to public. Hrajeme to v menším počtu, než se to má optimálně hrát, jo. Nenaplnili jsme počet hráčů. Zároveň jsme nezahlasovali, to znamená, že tam můžeme nastavit i proti hardcore. Už tak to může být, už tak to bude hard v malém počtu. Vajte, to bude hardcore ještě na druhou. Zastavit. A když tam byla třetí kolonka, co nevím, co znamená. Díky, že jsem si to mohl přečíst. Vajte, hlavně jsme si nevybrali, co kdo půjde, jo. Hele, já věřím, že my jsme tak skvělí hráči, že my bychom to dali i ve dvou, takže v klidu. Když se zase hráte? Aha, dobře, takže oficiálně ty děláš všechno, já se tam budu jenom stát a dívat se, jo. Ne, jsi právě věří, ten druhý hráč, ten nejlepší. Já nemám proti optimismu nic, ale když už člověk věří, ani si nic nepřečte, nic neví o té hře, nic si nenechá ani říct, co by ta hra měl dělat. A jde to do toho i rovnýma nohama, tak to znamená jenom to. Nazdar, GG, los. kurva, tak to jsem potřeboval slyšet. To je dobře, Vajte, že jsi mě rozesmál. Ale ne, Vajte, já ti věřím, že ty to dáš, takže v klidu. Já jsem v klidu, protože jsi tady ty. Kdybys mě to aspoň nechal dočíst, tak bych si něco vybral, ale aspoň bych mě tak nenadával. Tak to jsem, Ranger, takže jsem Assault určitě, ano, jsem Assault. Kde to máte napsané? Jo, já jsem Key Ranger. Vy máte dva, já mám jenom jednoho. Tak. Ne, počkej, vy jste Ranger. No to je právě to, že to se to má hrát optimálním, každý má jednoho, že jo. Vím, že jak hrajem o hráči je míň, tak někteří mají dva, někteří tři, že jo. Všichni jsou Rangeri. Jo, aha, tady se vybíráš, ne? No, okay. Jo. Kde? Jo. Na těch budovách? Já těch. Tam máš nějaké věci na kraj, to si kupuješ? Kde si vybíráš? Tady máš jednotky. No, tak akorát je nemůžu narvat do bonku. Nechci what the fuck, mate? GG. Jak to, že je nemůžu narvat do bunkru? Vajdu, že umřel? Ne. Já mám dva, že jo, ale umřu, protože ty máme se schovat do bunkru, ale do ty bunkru se nedá dostat. To je píčovina, ne, vole, jak ty se nemůžeš dostat do bunkru? Debile, kdybys mě to nechal dočíst všechno, tak bych to právě věděl. Třeba to nejde hned. Je tady medička. To je úplně od nikoho jiného ta budova, to je jako... Prostě ten bunkr tam je, vole, jenom abyže jako, že tam nemá bejt. To je ta barikáda, ne? Ty vole, může někdo Potřebujete ty zeloty, kteří mě honí. Když tak ty jednotky se healujou teda... Tady uprostřed se healujou. Tam nějak je ten... O, oh, kurva, jsem to umřel. Ha! Jo! Mám bunkr! Jak to udělal? Commandem. Jo, take a command. Jo, postava má command, takže když dáš command, tak potom vzadu. Někde drhni. Výtečně Vajte, Vajta zachránil. Pozdě. No jako stěžuj si synchrovi, že jo, on je koko. Já jsem koko, tak stěžujte si mě. No, když možná. Třeba bych ještě pár minerál, aby jsem se mohl kolik jich potřebuje? Za minutu a ta půl bude ti moc poslat. Ne, to mi přijde inka, myslím, ne. Na Goliata, nebo Sen, nebo jak se to jmenuje. A to potom nemůže přijít do bunkru. Ne, mám tady, dobré. Jednou. Přišel mi Mariňák, nebo někomu? Kurva. Tak si už vezměte ty ho nějaký bunkr. No musím se asi vzít, no, vzal jsem si, ale když se někdo vezme, vole dva. No, třeba já. Tak to tím komandem můžeš i zrušit, mám tak jako zkus to na ničím. No, ten chrůž má plné, ale.
na ty prázdný. A my máme dobít tyhle ty, že jo? Oči, třeba tady nahoře, jo? Tam jsou jakože od jejího... Ne, Whiteův bunkr je tam prázdný, tak už někdo se může obsadit. My to máme asi dobíjet, že jo? Jako, No to máme dobíjet. Teď teďka máš takovou farmici tu, že jo? Když tam bylo u toho napsáno, že ten Hunter má dobíjet tyhle ty a ostatní to mají defendovat. Ještě s tím assaultem to mají dobíjet. Jediné, co jsem přečet, bylo, že tři frakce se snaží zničit tady to. Podmínku, abychom to vyhráli, tam bylo sbírat něco, vůbec nevím co. Tak to bude asi to bude protože to rychle nějaký kokot start. No jaký kokot to mohl být, to nevím. Nevím. A určitě to neměl v hlavě pořád. To je pravda, asi ne. Taká to nikdy. A, tier 2. Aha, super. Teďka nám to nakopalo prdel. Aha, tím okrát. Jo, jsem to chtěl vypadat, jo. Já si to asi pochtiu. Jo, prdele. Co pochtí? Kurva, jsem se to jako debilní, vole, upgrade, já jsem kus chuje. Před kterou stojím. Inkam se nedá zvyšovat nějak? Nevím. No, tak jakože týr, jakože další týr, tak za ně budou stávat víc prachu, no. A to je pravda. To nekrikejte mi na to, že to mi budou nepočí. Už to chcete vybrat, vole, nějaký. To nevším. No, my chcíme Mariňák. Kolik má Mrdauder? Ty kokos, tak what the fuck? To jak se s tím Hunterem má dělat? Ty má, on má... Máš na 20 minut... Huntera. Za litra. A pane, mi rypnu, super. Máš ty cheaty, vole, si zlovnu jednotku, která by do bunkru měla normálně vlézt. Nejlepší je ho vždycky vyhodit, tu jednotku a hned zase vlízt do toho, oni za tebou půjdou. No, tak to myslíš, že dělám celou dobu. Nevím, oni se to má rád v 9 lidech. To bude, že máš 9 bunkrů, že jo? Tak další lívnul, že jo, červený. Tak proč ne? Hele, když si k tomu přijdete, tady k tomu utility note, tak vás to healuje. Oni mi to zničí, jo! Oni to vidějí. Stalo mě to 800 a oni to vidějí, jo. To si děláš prdel, ne? Ty takových prachů mě to stálo, oni to vidějí, zmrdí. Hal má 200 damage, jo, to chtěl. Shit. Máš Huntera? No už po druhý, no. Kde jsi zase, bro? Tak on nejde kajt, se kupuje tady, že jo? Jo, stojí litra. Tak bojuj, Huntere! Vajte si skopul toho, že? Calm down, equalizer specialist. Jo, to si koupil. No tak tam to má napsané, že to bere 4 sloty v tom shelteru. A ty máš jenom 2, takže ty si to musíš potom předtím vylepšit. A, to se dá. A ty tokeny se kupujou v tom bunkru a tam to máš push shelter token a fakt vpravo dole máš za bare bones. Už jsi tak chytrej, tak mi ještě řekni, kde ty tu potřebnou měnu mám zebrat. Ty kokos. Zabíjíš ty jednotky. Nepřátelské. Ale... Zvýšení toho, že stojí takový tým tak malý peněz, ne minerály. No. A zabíjení těch jednotek získáš minerály. Ale v tom bunkru máš nahoře, v horní té úplně řadě, máš Purchaser token. Víš to? No. Za 100 minerál, ale to stojí... Skoro jede. No, za 100. Ale pořád je to tam měna, že jo? A kde? Vpravo nahoře.
No v tom bunkru, nahoře, tak je takové ten, kdyby ten balík peněz, jak říkal, no. Já, když mě to bude stát, abych získal 20. 2000. No, hodně. Kde to vidíte? Půl. Já už mám 2 tohory. Čím to je? Co to dává? Kerigenka, extra damage, to bude dobré. A kde se dá koupit tohor? Naproti no, tomu. Ukám, že nám bude hovnu, stejně prohrajem. Čekaj, on se to dá za něco upravit, ale... Za kolik to stojí ta úprava? $15. Jo, to můžu upravit jedno. A kde se kupujou? V bunkru, shelteru. Já jsem to upravil, za bez... Já jsem to upravil trošku. No konečně, že jste to řekli, já jich mám 30. 35, 40, mám 40. Tak to opravujte, to účastně. A teď jak to dělá? Jak počkej, dělá? počkej. Jak to opravuje, prostě. Give to mi, aha, tady to. Repair hull. OK, takže, mám 40... Jo, to je ale pro všechny ten upgrade. To je pro všechny, to zní to prdu. Já jsem jich koupil hodně. No, rychle do toho musíme nasekat mariňáky do těch bunkrů. Já nemám brachy zrovna. Já jsem dělal 2000 do toho. A oni nemůžou jít tam, kde jsou ty světla? Jak tam máš JJ ty? Ne, oni tě v tom nevidějí, když pozan z toho stříl. No, ale oni... Macháči, oprav to, když tak. Já to nemám na tom kontrolu. A nevím, čím se to vůbec opravuje. Já to opravím. Tak, víš, oni jsou naše společný. Co to opravuje vůbec? Jo, tam, repa je hůj. Ano. Tak, a teďka já koupím... Role Defensive, teď jsou Assaulti a tady ten Hunter. Jo, já už to chápu, takhle. Jo, už to chápu, jsem to pochopil. Pojď, Ghoste, dělej. Ale ten Ghost je... Tyhle on nemůže do toho, jo, zalíst. No, když to tam má napsaný, to je Assault, když se útočí. Assault si máš udělat prostě armádu z Assaultů a jít s Hunterem, prostě vykosit ty armády. Jo, no tak to jsem usral, no. No trochu jo, no jako. A se nájde zhlad. To jsem si zapomněl předtím. Ten tam taky může zalézt dovnitř? Asi tě rozložit můžete? Může. A počíš, koho jste koupil? Kdo co? Ty. Toho já jsem koupil toho třetího, toho... In center, to má plamenomet, to je dobré. No, já jsem vedle koupil Muraudra. Ježiš, ne. Kurve. Neumírej. Je rychlejší. Jo. Jestli někdo můžete takto healnout, za chvíli už. Aby ne, musel byste koupit 5 tokenů, musel byste koupit někdo 5 tokenů. A co ještě tokeny ti poslat nemůžu, aha. Všechny tokeny, když koupíš ty 5 tokenů, tak si to přište všem, to je společný. Aha. Chci vám koupit tokenů, všem se nám tam přište 5. Nemůže se nabouřit. Nemá ani do 500. Já mám 494. Tak to nastane. Allows the shelter to release energy collects from the obelisk power field. Další zorkský hrdina nějaký. Ježi, banerlingy. To je kaput. Není. Ty ale už je fakt, nej ale hoši, mě srdete jak máte obrvat, prostě nakliknit ty blbý shopy. Já? A já mám nakliknit. Jo, měl to nakliknit. Protože jsem na něho koukal a pak jsem se podělal na to, že? Ty vole. Když tam prosím tě jenom, když koupit.
Tak co heal, máte někdo ještě ty tokeny? Dostanu dvě, když dostanu 20, tak je to tokeny. Potřebujeme to opravit. Ne, neumírej, kurva. Říkám opravit, proč to má JJ, který to neopravuje? Máme to za co opravit, že jo? To jsem 5 tokenů, to nikdo nemá dohromady 2 pětistovky. Tak ale kup se, ano, to mám teď. Kdyby ještě někdo koupil, já nevím, to čo. Au, ještě jednou. Nejlepší je vyjít vždycky s jedním tím a na sebe nalákat, no. Dobrý, tak a repair day. Tak pojď mrdaudere, budu mít za chvíli plný mrdauderů. Macháči, máš tady jeden ten? No já vím, já jsem se teďka obsadil, aby tam mohl narvat tohodla. No, to vypadá nadějně. Ty vole, taková atomovka do píči! Ale jako dobrá mapa, určitě bych si někdy zahrál. Ale teď už víme, jak se to hraje, takže by to zase dopadlo o to líp. Nemusí nás být prostě maximum, ale teď když víme, jak se to hraje, tak... A měli jsme tady předtím, kdyby to nespustil dřív, že jo? To je pravda, ale jak se říká, chybama se člověk učí a... Přesně. To je to nejlepší. Prostě si moc na to spěchal, no. Horší, dejme tomu, když se člověk naučí chybu tak, že zemře. Už si ji znovu nenaučí, ale dejme tomu, jako myslím, v reálném životě. Každopádně se mějte a uvidíme se v dalším díle. Dar. Já jsem se takhle spalil tolikrát, že můžu...